Knihovna v okřížkách se stává stále atraktivnějším místem pro všechny generace. Nejenže nabízí tradiční knihy, ale neustále rozšiřuje i svou nabídku. Novinkou je půjčování e-knih, což umožňuje čtenářům přístup k literatuře odkudkoliv a kdykoliv. Máme tady vlastně od července možnost výpůjček e-knih, což je vlastně úplně, úplně čerstvá novinka. Musí být u nás zaregistrován musí být aktivním čtenářem, musí mít zaplacený registrační poplatek a vlastně přijde k nám do knihovny. Vlastně v podstatě ani nemusí, protože si stáhne aplikaci Palm knihy, přes kterou vlastně se ty knihy půjčují. Tam se zaregistruje pod e-mailem, kterým je zaregistrován u nás v knihovně, no a pak si může stahovat knížky sám dle svého výběru. Knihovna nyní nabízí ke stažení až 15 000 titulů e-knih, což výrazně rozšiřuje možnosti čtenářů. Každý zaregistrovaný čtenář si může vypůjčit až tři knihy měsíčně, a to pohodlně online. Velkou výhodou tohoto systému je, že na rozdíl od tradičních papírových knih není potřeba čekat, až se kniha vrátí zpět do knihovny. Kromě toho knihovna pravidelně pořádá různé akce a aktivity pro děti i seniory. Jako knihovna tady pořádáme různé zájezdy za kulturou, pořádáme besedy, hlavně teda cestovatelské. Spolupracujeme se základní školou a s mateřskou školou, takže děláme různé programy pro děti. No a potom také jsme zapojeni do projektu Digitální Odisea. Spolupracujeme s nadací Moudrá Sovička a nadací Vodafone. A je to vlastně projekt pro seniory, kdy pořádáme pro seniory kurzy jak obsluhovat chytrý telefon, chytrý tablet a ty tablety máme tady zdarma k zapůjčení i telefony. No já používám většinou doma svůj, normálně mám notebook, jo, a synky akorát chodím na nějaké takové ty věci, když jsou tady školení a podobně, jo nebo přehlídky a tak, a nebo senky. Já dělám s paní knihovnici, dáváme dohromady boxerské zpravodaj, takže jako já vždycky to připravím, co všechno, na to tam dává do počítače, do toho programu potom a tak. Mám nejradši knížku si půjčit a přečíst si originál. Hlavně poslední dobou mám hrozně rád eh, historické knížky. Já jsem pravidelný čtenář. Jednou z akcí, kterou knihovna v okřížkách připravuje, je beseda s místním rodákem Pepou Vrtalem, známým jako fotr na tripu. Beseda bude spojená i s autogramiádou jeho knih. Vzhledem k velkému zájmu o loňskou akci se letošní setkání přesouvá do kulturního domu.